Tak ahoj, hokejová rodino, četl jsem vaši ohlasy na to video, co jsem dal z posilovně. A slíbil jsem vám, že natočíme nějaké pokračování v posilovně, ale rozhodl jsem se, že uděláme druhou část na ledě, protože tam jsou taky důležitý cviky, které jsem vám chtěl ukázat. A se jedná o to, že všetci hráči trénujou, že používají různé závaží na nohy i ty těžké věsty. Ale já, protože mám problémy s číslama, tak já mám takovou zkušenost, že používám takovou přírodní těžkou olovenou věstu, a to tak, že třeba jak máme také období tréninku 2-3 dní, nejdu vůbec spát, alebo spím úplně minimálně, že někde hrám karty nebo pařím, tak se cítím na tom tréninku ráno, jak kdybych měl 50 kg navíc. A tam je hrozně důležitý, že potom tou poslední noc před tím utkáním se dobře hodně vyspíš a pak na druhý den se cítíš, jak zpívá Lucka Vondráčková, jako vítr. Se cítím, že lítám. Chtěl jsem vám ukázat jedno cvičení, které je důležité, když v zápase si chceš najít mezi obránce rychle ze střídačky, tak to můžeš udělat hodně rychle. A to takým způsobem, že většina hráčů, když to dělá, přeskakuje ten mantinel špatně, protože to dlouho trvá. Oni to dělají tak, že vždy jednou nohou jde, pak druhou, pak si najíš. Ale tam je hrozně důležitý, jak to děláš, že to uděláš tím kanadským způsobem. Jednou rukou se zapneš tady hokejko na podlaze, chytíš se, tu je důležité, že načáhneš ruce, chytíš se tady mantinelu, mírně se rozběhneš a jedná se o situaci, když obránce má kotouč, alebo tvůj spoluhráč jede rychle střílet a ty si chceš najít tam za ty dva pomyšlení obránce. Ukáž to tam, ty dva pomyšlení obránce, to jsou ty kužely tam, to jsou ty dva pomyšlení obránce. Udělám to cvičení, ještě vám ukážu, jak se skáče přes ten mantinel. Jak jsem vám slíbil, přivez jsem si tady Tomáše Plechyho. Ahoj, ahoj. Ten bude přihrávat kotouče mezi ty dva pomyšlené obránce a udělám to klidně, vám to ukážu i 3krát. Tak jedem na to. Já se rozběhnu tam ze střídačky a Plechy mi přihraje kotouč. Počkejte, se vydýchám, bo když to uděláš víckrát za sebou, tak máte toho plný kecky. Tady je hrozně důležitý, že není důležitý, co se dělá, ale že vůbec se něco dělá. A všichni jsou už doma u svých manželek a se svýma rodinama. A já mám tady vždycky 45 minut extra. Doufám, že někomu pomůže tohleto video a že budou na to příznivý ohlasy a někomu se vám to líbit. Ahoj. Vypij to už do piče.